Ahoj děcka. A máme tu další nebeskou hvězdu. Tentokrát je to svatý Alfons. Svatý Alfons nebyl voják. Než se stal knězem, byl právníkem. Přesto v jednom svém moudru o vojácích mluví. Říká, voják neukazuje svou statečnost v době míru, ale ve válce. A služebník boží zase v těžkostech. Znáte to, děcka. Rádi bychom se všemu těžkému nějak vyhnuli. Utekli předtím někam pryč nebo se schovali. Je nám dobře, když víme, co můžeme čekat. Jenomže teprve až tehdy, když jsme postaveni před náročnou zkoušku, se ukáže, co v nás opravdu je. V bezpečí kasáren jsou všichni vojáci stateční, ale na válečném poli tam jde vidět, kdo je opravdu odvážným a kdo je zbabělcem. Tak i my můžeme vypadat statečně před stezkou odvahy někde na táboře, ale naše opravdová odvaha se pozná, až když jsme sami v lese. Můžeme vypadat jako dobří a zbožní křesťané, ale až bude někdo potřebovat naši pomoc, radu nebo odpuštění, tehdy se pozná, jestli jsme opravdu Ježíšovi učedníci a dovedeme jednat tak jako on. Proto se neboj těžkých a náročných chvil a vezmi jako výzvu od Pána Boha. On tě chce naučit být statečným. A tak nechá zazářit to, co je v tobě, co do tebe on sám Bůh vložil. K tomu vám na přímluvu svatého Alfonze rád žehnám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.